Takže vítáme vás u prvního podcastu Cestou na cestou a ne Cestou na cestou s Matadorem českých expedic, offroad expedic Jirkou Chramosilem, ale já s náčelníkem. Uh, já se jmenuji Jirka Chramosil, mladší, to je Jirka Chramosil starší a táta vlastně už 27 let, je to? 27 let. 27 let podniká expedice do různých zemí, Offroad autama. Přišlo mi super, prostě tady s ním udělat nějaký podcast, aby nám o tom vyprávěl, proč je za těch 27 let spoustu zážitků. Tak vlastně Jirka se mnou jezdil od malinka terénním autem, někdy odesl tě let, spolu se Sidem Navidem jezdili i na expedice a přišel vlastně s tím přesně nápadem udělat podcasty, kde bych vám sdělil vlastně zážitky z cest. 27 let dělám offroad průvodce a jsem výpravy od Islandu přes Evropu, Afriku, Ameriku až po Austrálii a za těch 27 let je opravdu spoustu zážitků, který jsem měl možnost na vlastní kůži pocítit a zažít. Takže ten podcast bude vlastně o tom, že táta nám tady bude vyprávět vlastně nějaký zážitky z těch cest, kam všude jezdil, jak to začalo, tam na ten první díl vlastně byl takový souhrn toho, uh, kde všude byl, kam se jezdí, kam už nic nedá jezdit a pak vlastně další díly budeme dělat přímo na nějaký různý země, nebo pak můžete i vypsat, co vás bude zajímat, jaká země, na jakou se zaměřit nejvíc. A teď si vlastně sedem, jak to všechno začalo, když poprvé osedlal první nějak. Tak vlastně první tady jsem měl v roce 1991, to jsem měl i Isuzu Rodeo, to bylo jenom z důvodu toho, že jsem chtěl něco na ježdění v zimě a párkrát jsem to možná protáhl po poli, pak jsem měl Toyota uh, for, for Runner a uh, někdy v roce 1994 jsem pořídil pick Toyotu Toyota Hilux. S tím jsem vlastně v 1994 na základě toho, že vlastně začal vycházet první český Uh, offroad časopis, tak uh, tam byla zmínka, že se jedou úplně nějaký setkání offroad klubu a že se tam jedou nějaký malý závody. Tak jsem tam vlastně vyrazil. Hned na prvním setkání, kde se jela krátká rychlostka, jsem auto položil na bok, takže všichni říkali, že buď uh, už nepřijedu nikdy, nebo budu jezdit pořád, což teda padlo to druhý. Uh, pak vlastně uh, v roce 90, uh, myslím, 5, tohle bylo 94 na konci, tak jsem vlastně pořídil na to závodení Ladu Nivu a postupně jsem začal jezdit za CS Auto Lada. Jezdil jsem offroad pohár a vlastně českou trofej, která, která to, byla, to byl pohár značek, kde to vlastně podporovali importéři tehdejších značek 4x4. To jsem jezdil někdy do roku 97, kdy vlastně někdy začátkem roku jsme založili, byl jsem u spoluzaložení uh, klubu Car Club Offroad CZ, který vlastně pak uh, zaštiťoval pod značkou Offroad Expedition veškerý výpravy. Ale to předbíhám, protože ještě do uh, někdy jara 97 jsem vlastně tady jezdil ten český uh, offroad pohár a uh, Teda, tu českou trofej, ale protože jsem měl problémy se zádama, tak jsem se rozhodl, že vlastně uh, se na závod mění vykašlu a chtěl bych jezdit někam na expedice. A ještě se vrátím, jak se vlastně dostal k těm offroad autům, jako kde tě to chytlo, kde jsem na no to přišel, protože vím, že předtím jsi měl nějakého bavoráka a kde ti to chytlo? No, právě díky tomu Bavorákovi, s kterým tenkrát nebyly žádný protiprokluze, jiný věci se vlastně v zimě moc jezdit nedalo, protože to byl takovej přetáčivý žigulik s náhodem na zadek, tak jsem si pořídil vlastně to první Isuzu Rodeo, s kterým jsem někde párkrát projel po poli, tak jsem poznal, že se s tím dá jezdit i mimo cestu. A pak teprve vlastně až s tou Toyota Hilux jsem začal jakoby vlastně jezdit fakt v terénu a začal jsem vlastně jezdit na ten Uh, offroadový pohár. Jasný. <laughs> Což... No a pak vlastně teda si nějak rozhodl, že uděláš nějakou první mm. expedici nebo ještě něco mezi tím. No to tak vlastně nebylo, bylo to tak, že uh, jsem se rozhodl, že přestanu s tím závodním a že bych chtěl jezdit na nějaký expedice, protože uh, ježdění v terénu mě bavilo a přišlo mi tam vlastně ten bonus to, že u toho ježdění v terénu člověk ještě něco poznává. Že? Tady v Čechách to vlastně v tu dobu vůbec nikdo nedělal. Takže jsme s kamarádem jeli za starým panem Dérem a Michová, který vlastně v 80. letech založil expediční ježdění v Německu. No a když jsme mu vlastně začali vyprávět, co jsme dělali, jak jsme jezdili a že bychom někam chtěli jezdit, tak nám vlastně řekl, že nejjednodušší je, aby jsme ty expedice začali dělat sami. Takže vlastně v září 1997 jsme jeli na první stavění trase do Rumunska, on nám Rumunsko doporučil, že to je vlastně zaslíbená země za pro offroad a tenkrát se tam jezdila nějaká Transylvánia trofy, tuším a my jsme vlastně s klukama, který se mnou jezdili závody Rapares, Dušan Randísek který třeba dneska ho vidíte na Dakaru, tak vlastně jsme vyrazili stavět jakoby úplně po první trasu do Rumunska kam jsme následně potom v říjnu vlastně vyrazil jsem já teda s prvníma klientama Uh, úsměvný na tom bylo, že vlastně jsem měl já a dvě auta. Jo. Tak to byla ta vlastně první výprava uh, a pak vlastně v tom následujícím roce jsme zase dělali výpravu na jaře. To jsem se ještě nechal od uh, vlastně těch lidí, kteří se mnou jeli ukecat, um, že pojedeme něco, co není připraveného. Už bych to nikdy neudělal, protože jsme se jsme začali objevovat vlastně cestu na Tybleš. Bylo to tak, že jsme vlastně požádali nějakýho pasáčka. V té době nebyly pořádné mapy, navigace o tom si můžete nechat zdát. Jakože dneska si prostě sednete, připravíte si trasu v počítači, dáte si to do tabletu a hurá, jedete a tak to vůbec. Tenkrát byly prostě papírové mapy, ne úplně podrobný. A moje první navigace, kterou jsem měl, Garmin, tak stála asi 25 tisíc a dokázala prostě vám ukázat směr, zapsat vaší trasu, ale neměla žádný mapový podklad. Takže vy jste si z mapy museli spočítat podle souřadnic třeba ten vrchol ty bleše, kam chcete je, dali jste si to do té navigace a ono vám to vlastně střelkou ukazovalo pouze směr a zimu. takže to opravdu bylo takové jakoby objevování toho těch cest. My jsme teda poprosili tam nějakého pasáčka, který se mnou celý den strávil v autě a opravdu po cestách, který by nás vůbec nenapadlo, že se můžou spojit nás s různýma obchodníma cestama, starýma a lesníma svážnicema, Vlastně dovedl až pod vrchol toho hřebenu. Do si pamatuju, že to byl neskutečný zážitek pro nás, pro všechny, protože to byl opravdu jakoby docela hodně těžký terén. A, a když jsme vlastně jsme v podvečer jsme se rozloučili s tím, že on vyrazil zpátky k domovu, tak teda nám zůstalo spousta zážitků z toho dne. Je teda i oder po pasáčkovi v autě. A druhý den, když jsme vlastně vyrazili úplně na ten hřeben, tak vlastně jel se mnou nynější majitel Hammer Centra, který tam vlastně byl úplný Benjamínek, měl 80 Toyota, přetrh přední diferát a my jsme najednou na hřebenu a vlastně toho ty měli 2,5-3 půl, tři tunový auto, který měl náho na zadek, že? takže tam vede cesta dál jsme nevěděli, tak jsme zvolili nejjednodušší cestu, cestu potokem dolů, protože každý potok vede do údolí a z každého údolí se dá nějak vyjet. Netušili jsme, že to bude cesta, která nám bude trvat tři a půl dne, že tam budou prostě obrovský buky. Tenkrát jsme ještě říkali, že nebudeme vozit motorový pily, že to je masňácký, takže jsme měli pěkně dvoumužný pily, sekery. No, ten jeden první buk jsme řezali asi hodinu a půl, takže pomalu jakoby nás pře... nám dochá... Dochá... docházely síly a zjistili jsme, že vlastně sami asi od dají, ne jedem. tak jsme šli vlastně po proudu toho potoka až do toho údolí tím údolím asi 15 km do nejbližší vesnice, která se jmenovala Supply. Tam nám všichni říkali, že nás koukají, co tam děláme, že tam v životě nikdy nejel a že nám teda pomůžou ráno. Kluci šli zpátky, aby ostatní neměli strach, že se něco stalo a já jsem teda ráno přijel vlastně s asi 15, 20 rumunama nákladním autem Roman pod ten potok tím údolím a vlastně šli jsme nahoru, tam bylo úžasný, že za jednak jsme teda zjistili, že to bude velký problém, že tam to byl potok, který končil takovými skalníma platlema, kde byla vlastně narostlá taková ta, ten mech, který totálně klouzal, takže to jsem si říkal, že vůbec nevím, jak to si jedem. Nicméně oni, oni šli, jak kdyby šli po asfalce nahoru, vyběhli to a u nás by prostě Češi půl hodiny řešili, jestli se bude skládat tohle, tohle, oni prostě šli a dělali, takže vlastně káceli stromy, rovnaly se vlastně ty e, různé schody, které tam třeba byly i 1,90 m veliký, jo, takový kaskádičky, ale za celý ten den v těch, já nevím, kolik nás mohlo být dohromady, 25-30 lidí, tak jsme pojeli prostě o kilometr. Tak u nás by tě hlavně Češi uřízli hlavu, kdybys někde takhle dělal. No tak v té době Rumunsko byla země zaslíbená offroadu, ty lidi byli hrozně přátelský, hlavně v těch horách. My jsme s nimi pak vlastně odjeli do vesnice, tam vzniklo story neskutečný, že vlastně my jsme tam přijeli, teďko já jsem ještě domlouval s tím starostou té vesnice s Pavlem, co je potřeba udělat, aby oni měli nějaký, prostě oni ternokopy, říkali trnokopy, to byly takový prostě páky, vypadalo to jako obrácený krumpáč. No a mezi tím prostě celá, celá ta naše skupinka se stačila vlastně v hospodě opít, takže tam celá vesnice stála, prostě kluci popíjeli v hospodě, pak jsme se přesunuli do další, v podstatě přepočtu tenkrát za na, na nějaký naše 4 tisíce se opěla celá vesnice. Jo. Vtipný bylo, že za mnou přišli, že kapitán šéfu problém, říkám kap problém, a kolega cintorín kapu, tak jsem si říkal, ježiš mojde, co se stalo? Někdo je mrtvej, jinak zbytově, no nic se nestalo, Jarda prostě byl nalité a usnul na hrobě. Tak jsem si říkal, to je strašný jako ostura. oni jsou takový pobožní, že jo. Oni to brali v pohodě, že jo, smáli se, tak jsme ho táhli prostě. Teď jsme si říkali, kam ho dáme, protože to bylo v květnu, ještě bylo v noci docela chladno, on za sebou nechával těma špičkama takový dvě čáry, že byl úplně nepoužitelný, takže se nemohl postavit. No a ten jeho spolujezdec, který, protože to byly dva kluci, který měli autodopravu, tak mu říká, postavili jsme ho vedle Romana, tam jsme ho opřeli a teď jsme se jako říkali, co a on k němu přišel a říká, Jardo, do No a on prostě, jak to dělal tisíckrát, že jo? tak prostě najednou se dělal za volantem, tak jsme ho tam zamknuli, sebrali jsme mu klíčky, postupně takhle všichni povod padali, No ráno jsme se zvedli a opravdu za těch tři a půl dne jsme teda ten potok sjeli. Poslední uh, kus teda, ten jak jsem říkal, že tam byly ty platle, tak to bylo neskutečný, že jsem říkal, co teď budeme dělat. A tam oni řekli kouzelnou větu, kterou Rumun vždycky vypustí a přesně už ví, co bude následovat, že prostě ví, jak to má udělat, tak řekli, nemá problém, kolega. A prostě na, uh, nejdřív nás pouštěli vlastně na kurtách přes stromy, kde jsme to povolovali a opravdu čtyři lidi dokážou udržet bez problémů na zdrh přes ten strom třítunový auto, no a ten poslední kus prostě pokáceli strom, dali mi ho špičkou za auto, aby brzdil těma větvema a já jsem naopak ještě musel přidávat a bez problémů jsem ty kaskády sjel vlastně dolů, což teda bylo pro nás úplný novum, no a postupně jsme vlastně takhle začali jezdit do Rumunska, v tom roce 1998 vlastně byla první velká výprava na Islán, kam nás jelo tenkrát asi 8 aut. Ještě ti to před tím Islandem, takže to bylo Rumunsko, k němu se ještě vrátíme teda v nějakých dalších dílech, protože tam těch pří, příhod a příběhů je spoustu. A potom si teda neřekl, jako, že už nikam nepojede, že naopak si řekl, že tohle je to, co chceš dělat a jezdit prostě tady takový. Určitě, Expedice. určitě prostě mě to chytlo, bylo to úplně něco jiného než prostě to závodění, kde v podstatě člověk jezdí na nějaký uzavřený trati. Tohle to byl prostě obrovský bonus toho, že člověk jede neznámým terénem, s kterým si prostě sám musí poradit. A ještě vlastně k tomu vidí vlastně fakt nádhernou přírodu. A takže to byly takové dvě věci, které jsem řekl, jo, tohle je to, co bych chtěl dělat. Z reakcí těch lidí bylo jasný, že se jim to líbí a právě ten Island byl první velká výprava, kam jsme vyrazili a vlastně ty lidi z toho byli opravdu nadšený. V té době zase Island byl úplně něco jiného, než dneska, bylo to v 98. roce, někdy v červenci. Hmm tam prostě žádný, že by tam lítali letadla, půjčovali si tam lidi auta, no to tam nic takového prostě neexistovalo, takže my jsme opravdu jeli tenkrát do Dánska, tuším do Hanzolmu, teď se jezdí vodinu, a tam jsme jeli prostě téměř třídně lodí, že jo, do, do, na Island, mezi tím byla ještě zastávka vlastně na Ferských ostrovech, a opravdu ty lidi, který jste potkávali na tom ostrově, tak to byly ty lidi z té lodi, který tam s váma prostě přijeli, že ta lodi tam jezdí jednou týdně, takže tam prostě opravdu byli, lidi, kteří vlastně s váma přijeli plus nějaká další loď, s kterou vy jste sem minuli, protože ty lidi v podstatě jeli tak nějak uh, kompaktně vlastně se pohybovali po tom ostrově. Hmm. Nebyli tam tenkrát si pamatuju, že jsme vlastně že chtěli domů přivést nějaký suvenýry, to tam vůbec neexistovalo. Uh, ani tam nebylo moc kempu, takže se spíš spalo jakoby na divoko. Nikomu to nevadilo, dneska prostě uh, ten Island je úplně někde jinde, protože tam fakt jezdějí tisíce lidí, počíte si tam dastrát, ty lidi neumějí jezdit, takže je to už hodně dostupné. Je to prostě dostupné a, a už to nemá to kouzlo, přesto teda Island patří ze severu, že jsem byl teda já nevím, Finsko, uh, Švédsko, Norsko, tak Island je za mě pořád jakoby jednička. Jo. Ty ostatní země jsou hezký, ale ten Island je prostě top. No, tak máš tam to vnitrozemí a všechno, že v Norsku tam to offroadu asi tolik není a mm -hmm. tady se dostaneš někam, kam se ty turisti tak nedostanou a můžeš to mít offroadem. No, no. no vlastně tím jako ještě vlastně vzniklo něco jiného než jenom offroad, klasická výprava, což je do toho rumunská, yes. ale vznikly, to byla vlastně první naše poznávací jako offroad expedice. S tím, že opravdu to pro nás bylo novum, tam se hodně brodilo, což jsme vlastně z Rumunska neznali. Brodili se i ledovcové řeky, kde absolutně nebylo poznat, jak to je hluboký, byl tam velký prout. Takže to bylo docela náročný, ale ty lidi byli nadšení. a mě to přesvědčilo o tom, že prostě tohle to je ta správná cesta a tohle to chci dělat. No a pak vlastně nějak vznikla trať na Jižňáku, ne? po tom nebo ještě něco? Bylo. No vlastně, myslím si, že to bylo v 99. roce, kdy vlastně jsem postavil tenkrát si myslím v Čechách, že to byla jediná uměle udělaná offroadová trať, že se spíš jezdilo v nějakých bývalých vojenských prostorech, v nějakých lomech. Tohle to jsme vlastně postavili na platce, bylo tam opravdu všechno, ty překážky, na kterých si lidi mohli vyzkoušet, co ty auta umějí. To znamená, že tam byly boční náklony, přechodové oblouky, různé houpačky, byly tam vlastně sjezdy 45 stupňů, výjezdy 45 stupňů, dokonce se tam udělali brod, který měl 1,70, druhý 120 hloubku. Pamatuju si, že tenkrát přišli ze stavebního úřadu, že chtěli na to stavební povolení na malý vodní dílo. <laughs> se říká, že se fakt zbláznili. No a na té trati vlastně se za, jak začínali dělat vlastně uh, předváděčky uh, aut, což teda dělali vlastně importéři nebo Dealeri, ale hlavně tam byla klubovna, vlastně jakoby první stála, kdy předtím jsme měli vlastně klubovnu, tuším, v Landrouru, v Ostivaři. Uh -huh. A tady vlastně jsme měli takový srub, kde jsme se každý čtvrtek scházeli. Měli jsme tam napučování i vlastně samuraje, Suzuku. A ty lidi, spousta lidí se to tam vyzkoušelo. A bylo to takový to první, kde vlastně se seznámili nějaký jako víc s tím ježděním v terénu a začaly se vlastně teda potom následně dělat ty výpravy častěji. Jsme, my jsme opravdu v té době toho boomu 99, 2000, 2001, tak jsme dělali třeba 8, 8 výprav. Já jsem se třeba ani e, měsíc nevrátil z toho Rumunska, jenom jsem vlastně přebíral party na těch hranicích. Jo. Drtivá většina vlastně lidí vůbec v offroadu neměla žádný ponětí, takže to byli opravdu benjamínci, kteří se to tam naučili a většinu z nich to chytlo a jezdí to vlastně do dneška. No, pak vlastně přišla Sardíne, myslím, že tam byla v 99. první Sardíne. To bylo na poput vlastně chlapů, co, co, se mnou jezdili, tak chtěli nějakou vlastně výpravu, kam můžou vzít manželky a děti. E, tak jsme se rozhodli vlastně pro Sardíny. Vlastně tehdy e, manželka moje Dana milovala, milovala Itálii, uměla plně italsky, tak o to, bylo jednodušší. A vlastně vyrazili jsme na první vlastně poznávací takovou jakoby pohodovou výpravu po Sardíny, kde jsme teda taky tam trápili samozřejmě auta v terénu. Dokonce se nám podařilo tam vyjednat, že jsme mohli jezdit po těch vlastně, požárních pásech. Jezdili jsme tam vlastně v tom Monte Limbara v horách, což jsou vlastně krásné hory uprostřed. Ta Sardinie měla výhodu v tom, že se vlastně dalo trávit jeden, dva dní na pobřeží, koupání a pak se dalo zmizet někam do vnitrozemí. Takže to vlastně všichni byli spokojení a tu výpravu jsme dělali potom x let a vždycky jakoby patřila jakoby k takovým těm vodychovým, vodychovým offroad dovoleným pro ty rodinky. To si myslím, že byla možná i moje první výprava v tom 99. No, pak jsme tam byli tak... byli vlastně tři roky. 14x, 15x no, jsme no. byli. No. Pojďte to máme dál, tam bylo po sardíny Maroko nebo něco takového? Jo, v roce 2000 byla první výprava vlastně do Maroka. To bylo zase úplně něco jiného, protože sice to ježdění v písku tam není tolik, ale srdcovka Eršeby, vlastně jakoby písečný duny, kde vlastně to bylo úplně něco zase jiného. Tam prostě všechno, co jsme znali do teďka vlastně s offroad ježdění tam padalo. A mě osobně teda ježdění v písku do dlouhou dobu bavilo úplně ze všeho nejvíc. Měl jsem obrovský štěstí, že vlastně jsem se učil jezdit s Arabem, který seděl vedle mě v autě a do dneška si pamatuju, že mi vlastně řekl větu, kde vlastně říkal, že písečným mořem se buď naučíš plout, anebo ho prostě budeš jenom skákat což dělá si myslím drtivá většina lidí, že prostě přijede do dům a tak prostě po nich nějak poskakuje, jak jim to jakoby vyjde. Ale když se opravdu naučíte ty duny číst, uh, protože tam je spousta faktorů, musíte vědět, jak jsou nafoukaný, kde to je měkký, kde to je tvrdý, kde je ta hra na dolu, abyste se prostě na ní, protože se vyjíždí na ty duny i ze šikma, jo, když budete jezdit rovně, tak to je přesně to skákání, který je k ničemu, takže vlastně si hledáte tu cestu, teď si musíte najít z té hrany tu cestu správnou, abyste se nepřevrátili. Takže je to opravdu čtení těch Když se tohle naučíte, tak je to prostě úplně božská záležitost, akorát, že ty auta mají své limity, protože je to vždycky poměr výkon váha a ty expediční auta jsou těžké. Takže my jsme vždycky ty auta, co šlo, zahrádky jsme sundali, všechno jsme prostě vykydali. Jezdíme tam vlastně od začátku a vlastně dneska už je to kamarád Hasan, který tam má hotel Kazbahlu Lutuarek my když jsme tam začali jezdit, tak tam vlastně měl jenom jakoby campsite, kde byly sprchy, dneska, dneska, to tam má parádně vybavený a vlastně vždycky jsme tam všechny ty věci složili a snažili jsme se jezdit s těma prázdnýma autama, ale přesto ty auta prostě, Toyota, Nissan, to bylo vždycky těžký do toho písku, takže plně tam, kam jsme chtěli, jsme se nedostali. To vlastně první auto, který jsem dostal na tu nejvyšší 100-metrovou dunu, byl až Tuarek, Protože to auto má na rozdíl od ostatních vlastně na, re, na redukci můžete jezdit až 80, což je přesně o té dynamice, která vás tam vyhoubne. Takže za mě vlastně jakoby Tuareg, Cayenne asi jakoby do písku úplně super auta. I když lidi si myslí, že to nejsou offroady, tak s Tuaregem mám říkám, že se dá vědět to, co se dá vědět vlastně s stovkou Toyota s prstem v nose. A opravdu to auto auto dokáže nesmysl, ale hlavně teda na, tom, na, těch, na těch Dunách, to je úplně jiný level. Samozřejmě pak jsme začali na Duny jezdit se čtyřkolkama, což byl další posun, protože zase poměr váha, výkon. No a největší asi bomba v písku jsou prostě side by side buginy, kde prostě máte přehršle výkonu, máte tam vlastně stroj, který je 4x4, má vlastně větší rozvor, je širší, to znamená, není tak zvrávací, jak čtyřkolka, a to je za mě asi úplně jakoby nejvíc v zůnách, která ty buginy. No, ale to už jsme úplně zase někde jinde. Někde jinde. Pak ještě tam bylo taliamento, jsme dělali, uh -huh. to bylo taky takový rodinný. Další vlastně výprava, teda, to si pamatuju, to bylo s Enduro klubu s Jardou Krejčou, tak jsme připravovali, to bylo někdy 2001, 2, nevím, už si to nepamatuju, tak vlastně na základě toho, že vlastně jsme se setkali někde s klukama z offroad klubu Alpe Adria s Italama, tak ty nám vlastně doporučili, že takový zajímavý ježdění je brodění Alpské řeky Taliamento. Když se jede vlastně přes ten um, nahoru, tak tam, ne přes filach, tak tam vlastně jsme jeli a s tím jadrou jsme tam projeli první trasu a další roky už jsme to vlastně dali do programu, kdy opravdu se jelo pět dní korytem té řeky, tábořilo se v té řece, bylo to super. Postupem času to začal být problém z toho, že to je vlastně nějaký vojenský výcvikový prostor pro letectvo, kde lítaj s vrtulníky a vojáci, takže to bylo v pohodě, ale začalo to vidět vadit těm místním, protože tím, jak jsme tam začali jezdit, jak tam začalo jezdit v opravdu velké grupy, bylo tam moc lidí, takže vlastně já se to potom někdy si myslím, někdy v roce 2010 jakoby už utnul, už jsem tam pak jakoby nechtěl pořádat výpravy, protože vždycky se snažím respektovat, aby to ty lidi neobtěžovalo, prostě, protože to už pak jako je špatně. Jasný. No, podpřímejším, co tam ještě bylo mezi tím, za nějaký nový expedice přišla Austrálie, podle mě? To bylo někdy v roce 2003, tak jsme vlastně poprvé uspořádali výpravu do Austrálie, což zase bylo úplně, byla to vlastně offroadová poznávací výprava, ale my jsme tenkrát přejeli opravdu celou Austrálii z východního na západní pobřeží. Jeli jsme to skoro měsíc. Já jsem to, tyhle věci se fakt připravoval hrozně dlouho, třeba půl roku dopředu. Jo. Já se snažím vždycky, aby jsme jeli bez nějakého, jakýhokoliv jiného místního průvodce, aby nás prostě nějak neomezoval. Takže vlastně tam jsem se přes internet spojil s nějakým offroad průvodcem, který mu jsem vždycky napsal, kudy chci jet. Vlastně domluvili jsme se na nějaký částce, kterou jsem mu poslal a on mi pak jakoby skorigoval ten itinerář, k něčemu mi řekl, že to prostě nejde jet jedním z těch míst byla Simpson Desert, kde prostě říkal, že to je strašně těžký, že to je na čtyři dny přejezd vlastně písečným polem, že to prostě nemůžeme projet a že to musíme obět. Tak ta objíždka byla asi 1300 km a přesto to bylo asi na celých 500. Teď jsme tam prostě teda přijeli, to se jmenovalo Birdsville to město a, Jeli jsme se podívat na největší dunu Austrálie, která má asi 48 metrů. Jo jmenuje se Bikret a teď, když jsem ji viděl, tak jsem říkal, tak jako si tohle to celý, tak to je fakt jako směšný, že v té době už jsem teda byl zvyklý jezdit v Dunách vlastně uh, z Maroka. Tak jsme se vrátili zpátky, uh, jeli jsme za šerifem říkali jsme, jestli to by teda můžeme přejet. On říká, no, že to je hrozně jako těžký, že teda musíme mít satelitní telefon, ten, že si tam když tak můžeme půjčit, tak říkám, satelitní telefon máme, máme GPS navigaci a on říká, dobře, ale musíte, až budete odjíždět, tak musíte sepsat všechny jména tady v hospodě, tam je taková kniha a na druhé straně potom v tom městečku prvním za, tím Simpson Desert se zase nahlásíte, aby jsme věděli, že jste jako v pořádku, že jste tam nezůstali a kdyby se něco dělo, tak mi dal na sebe satelitní telefon, že nás jako přijede zachránit. Tak to mě jako hrozně pobavilo, že když jsme večer šli vlastně na stejky, tak jsme tam viděli fotku, on měl kilo policejní a byl úplně zakopaný, měl pracovní 105, úplně vykřížený nápravy do štaflí a že děkoval občanům Bercivilo, že ho zachránili jako z toho písku. Tak se říká, tak jestli tenhle ten policajt nás má zachraňovat, to bude asi přímá. No, vyrazili jsme přesto, měli jsme na to teda 4 dny. Já si myslím, že jsme to přejeli za necelý 3 dny. A, a jediná zrada, co tam bylo, tak ty auta, protože prostě tak, jak je to v Africe i v té Austrálii, ty auta prostě žerou práh. Takže když máte auto, který má třeba 100 tisíc na to, tak má fakt třeba o 20, možná i o 30 menší výkon než ty auta, který mají prostě na to 20-30, protože prostě ten prach to sežralo, tam je to nějak prostě už vybroušený a ten tlak v tom motoru není takový, takže prostě opravdu ty auta jako nejedou tolik. A měli jsme tam jedno auto, který fakt mělo asi 108 tisíc. Nejdřív jsem si myslel, že to je jakoby problém mezi pedálama a volantem, jak se říká, ale nebylo to, i když jsem do toho se tak to prostě nešlo. Takže nakonec mě napadlo, že Jediná šance, jak to tam dostat, tak to bude prostě vycouvat, což se mi teda povedlo. Duny v Austrálii se jezdí úplně jinak než v Africe, protože tam nejsou vlastně píseční přesypy, ale jsou tam vlastně takový písečný boule, který se táhnou od jihu na sever. Jsou nafoukaný prostě těma větrama. A je to třeba prostě jedna, ta duna má třeba 2,5 km, je to taková velká boule. Teď na tom je ten spin effect, ta velbloudí tráva, do které když vrazíte autem, tak vás to prostě zastaví, protože to je to že vám to zarazí kola, když se tam zahrabete. Takže vlastně jsou tam větý koleje, což úplně jako dobrý v písku není. Protože ten písek má nějaký povrchový napětí a když ho narušíte, tak se samozřejmě zahrabete. Takže se v Africe se jezdí tak, že vlastně, abyste nenarošil to povrchový napětí, lehce si každý hledá trošku svoji stopu. Tady je to bylo přesně úplně obráceně. Jezdilo se větejma kolejema, který byly poměrně místama rozhluboký, takže to zase bylo úplně něco jiného. Nicméně jsme to prostě přejeli za tři dny a když jsme přejeli do té první hospody, tak jsme se tam šli ohlásit. Teď říká a bo odkud jste jako přijeli? Říkám, no jako z Brčfilu jsme přijeli. A no, to není možné, to jste nemohli projet. Říkám, že jsme to projeli, tak nám tam prostě všichni objednávali panáky, byli jsme za hrozný hrdiny, protože tam to jako fakt nebylo nic těžkého. Pak jsme zjistili, že ty Austrální to mají trošku jinak hozený, že oni prostě všude mají uh, strictly only 4x4 four four a my, se, my jsme, tam jeli celá na zadek s těma sedmičkovými Toyotama, takže jako trošičku asi přehánějí, možná kvůli tomu, že chápu, že když ty turisti tam přijedou a neumějí to, že opravdu asi tam pak můžou zařovat, protože tam prostě opravdu nikde nic není. Nicméně my jsme to teda přejeli, pokračovali jsme dál do Alice Springs a tam teď jsme vlastně jeli na západ po Gam Highway až vlastně na pobřeží a pak jsme jeli do Perthu. Že to, to, byla vlastně jako asi úplně největší v té době expedice offroadová, co jsme jakoby uh, zrealizovali. Zase lidi byli nadšený, bylo to poměrně dost drahý, takže jsem říkal, že to není jako pořádat to každý rok, ale dělali jsme to pak pravidelně vždycky o tři roky, a vždycky se ta expedice naplnila, vždycky ty lidi z toho měli spoustu zážitků. Vlastně to byla první expedice, kam se letělo a kde se si půjčovali auta, že jo? Přesně tak. Alfa omega toho bylo, že vlastně se pořádalo v pohodě jezdit v Evropě, což je přesně dneska naopak. Hmm. A těch destinací, kde vlastně člověk přiletěl a měli tam jako k půjčení tedy auto relativně byly nějaký, ale aby tam měli vybavený auto, jo, že to prostě fakt bude auto do terénu, bude mít prostě kompletně vybavení, že přiletíte s baťem, koupíte sídlo jedete, tak těch opravdu jako by moc nebylo. Takže jsme vlastně začali objevovat tím, že ta Austrálie tohle to nabízela, tak jsme začali objevovat tu Austrálii a myslím si, že když jsme se vrátili po druhý z Austrálie, tak prostě lidi říkali, hele, je to super, zkus vymyslet něco jiného, kde se ty auta dají sehnat, protože je to moc pěkný, ale jako člověk dvakrát do Austrálie nepojede. No. Takže v roce 2008 vlastně poprvé byla výprava, tenkrát si pamatuju, že jsem šel za Lídou Stelovou, s kterou do dneška spolupracuju, která vyřizuje vlastně v Africe auta ubytování, super ženská, tak vlastně jsem za ní šel a teď jsem mi řekl, co dělám a že bychom asi chtěli jít do Jižní Afriky. A ona mi říkala, to asi, to asi ne, protože Jižní Afrika to je prostě, jakoby představa lidi o Africe dobrý, ale to, co děláte vy, tak tam by se vám to asi tak nalíbilo. Teď je prostě topka na míbě té země, která je obrovská a vlastně je tam minimálně obyvatelstvo, je to opravdu divočina, kde se dá spát prostě i v buši, kdežto vlastně ta Jižní Afrika je, má šílený počet obyvatel, že je to industriální země, kde teda se dá jezdit do těch parků, které jsou pěkní všechno, ale prostě není to taková divočina, než ta na míbě, tak jsem si prostě nechal poradit a vyrazili jsme s dvouma partama, v jedný nás bylo tuším 20 a v druhý 25, bylo to 10 13, a 13 aut, bylo strašný teda. Nicméně prostě zájem o to byl obrovský a protože jsem říkal těm lidem, že já je dokážu protáhnout tím terénem, ale v té době vlastně už jsem jezdil nějakých 10 let, nebo přes 10 let, ale vůbec neznám, že africkou divočinu. Takže jsme vlastně najmuli jakoby bývalýho rangera, vlastně strážce parku, který dělal jakoby do wildlifeu vlastně průvodce do divočiny. Teď jako někdy lidi remcali, že proč ho sebou máme. Já říkám, no protože prostě já nevím, co ty zvířata dělají a může být nějaký problém. No, tak přestali remcat ve když jsme tábořili poprvé v což je jedno z mých nejoblíbenějších míst vlastně v Namíby a seděli jsme u ohně, on byl teda takový fakt rezervovaný, byl to bůr, to znamená africký běloh, e, měl svůj oheň, e, jakoby komunikoval, ale tak prostě jakoby jenom formálně, věděl teda o té přírodě toho spoutu, to, co nám dával za informace, to bylo perfektní. My jsme seděli u ohně, teď prostě večer, za, e, auta, jo, zaparkovaný v, tý, tý, v, tom korytě, e, vlastně té vysklí řeky, a on ke mně přišel, měl se Jan a říká mi, ale chodí okolo nás lev a učí mladý lva jako by lovit, to je jako problém. Tak jsem říkal, o, tak to dělá jako akční, že tak jsme se vždy zasmáli. Tak on mě jako vzal za rameno, teď mi ukázal po těch stopách od toho auta, jak jsou ty lví stopy, že opravdu jako šli po té naší stopě a že jsou někde okolo nás, tak říkal prostě seďte u vohně, nikde nechoďte prostě do od out pryč a pak jděte rovnou do out spát a ráno hlavně nehrajte tu vaší hru, že jo, protože klasicky, že jo, chodíte do buše na záchod, tak si vzal každý lopatku a šel za nějaký křoví. Říkal, tohle nedělejte, protože spoza toho křoví se taky nemusíte vrátit. Takže ráno byla komedie, tam byly vypáskovaný lidi, fakt nás bylo hrozně moc. Já si pamatuju, tam se asi 12 lidí, dva metry od sebe a teď jeden prostě tlačil a druhý říká, Fran to může, že dám Takže ten byl mrtvej, já úplně, No a v, tý, v tu chvíli pochopili, proč tam vlastně toho Jana teda máme. Měli jsme tam i zkušenost s nějakým slonem, který vlastně um, měl vlastně nějak nemocný kel, takže to měl oteklý, byl agresivní, vyběh po nás. Uh, on nám vlastně dával informace o tom, jak se chovat k těm zvířatům. No a to byla taková první zkušenost, když jsme tenkrát až do Botsvany, tam přiletěla druhá parta a zase s těma autama jsme tedy jeli zpátky. Krom toho jsme vlastně poprvé přejížděli, Namib na okluf, což je obrovský dunový pole, který je asi 150 km široký a přes 300 km dlouhý. Jsou to jedny z největších dun na světě, jsou tam až 360 metrů vysoký duny. Bylo to nádherný, my jsme, protože jsme vlastně znali ty auta z té Austrálie, tak tam se to jmenovalo buškem a byla to 70, vlastně osmička Toyota se zvýšenou střechou, e, ideální auto do terénu. Tak jsme si buškem koupili v Namíbě a když jsme tam přijeli, tak jsme zjistili, že máme vlastně Eh, Nissany, pick krátký, single kabiny a zatím je prostě obrovská obytná bouda. Teď jsme prostě na to koukali, se říkali, ty, jak s tím jako budeme jezdit, že? Teď v tom byl nějaký 3 litr, ale bez turba, prostě pracák. Takže proti to 4 dvojce řadový muž válci, co tam má Toyota, tak to prostě bylo jako hru za motor. No a teďko nám, oni nám teda jako řekli, že já jsem tam měl, že si vyměňu to, že s tím pojedeme přes ty duny. Museli jsme tam teda všichni podepsat revers, že jestliže ty auta v těch dunách zničíme nebo tam zapadnou, tak prostě je to naše soutěž a platíme to my. Nechápali v té půjčovně, že všichni to jako podepsali, protože říkali, máme sebou náču a prostě o nás přes ty duny protáhne, tak jedem. No, a měli jsme sebou teda místní průvodce, protože tam to funguje tak, že v těchto těch, o, o národních parcích musíte vždycky mít jakoby, Uh, jsou to vlastně uh, místa, kde musíte mít místního průvodce a on má vlastně koncesy na to tam provádět ty skupiny. Nikdo jiný tam nemůže, ani ty místní průvodci, jenom ten koncesionář. Uh, když jsme tam přijeli těma offroadovejma bydlibusama, tak tam byl takový černoch, hrozně se bodře smál, plácal se do kolen a říkal, že jako s bydlíkama to nikdy nikdo nejel. Že to nemůžeme dát, tak jsem mu říkal, že jako v pohodě. To jsem netušil, jako jaký to jsou fakt obrovský teda duny. Takže když jsme jeli a oni měli tenkrát 79 pick -upy. V tom měli vlastně, to byly myslím 4 sedmičky benzínový. Takže vlastně prostě obrovský výkon. Na to měli nějaký 45 kola podfouknutý úplně do nesmyslu, že jo. My jsme tenkrát už samozřejmě věděli, že do písku je potřeba z Maroka to podfouknout, že jo, ale my jsme měli nějaký 235 kola. Teď tu bednu za sebou. No tak jsme vyrazili <laughs> teď oni prostě jezdili stylem, který my jsme vůbec nemohli dát, ne? tak jsem šel za tím klukem a říkám mu, hele, my to takhle neprojedeme prostě s těma pick -upem. on říká, já jsem koukal, že ty už asi jakoby si v Dunách jezdil, že si jakoby hledáš trošku jinak cestu. Já říkám, to takhle prostě, jako my to takhle nedáme, ano. Tak on říká, že to trošku jakoby upraví, tak jsme jeli a pak jsme, jakoby uh, už prostě bylo vidět, že do hodinky zapadne sluníčko, oni tam mají takový připravený base campy, kde mají teda chemickou toaletu, z, z, vlastně ze zámkovky udělali nějaký vohniště, tak aby to tam nezaneřádili. Neza, Mě teda úplně jako nadchlo to, že na začátku nám říkal, hele, jsme tady v Dunách, jsme v Národním parku a prostě nebude tady po nás nic, jenom ty stopy od aut, který prostě zavané, zavané písek a když někdo kouříte, dávejte prostě vajgly do plechovky od Coca-Coli, dámy, který půjdou na malou toaletu, tak si ten papírek tam nenechají, ale vemou si ho do legelitky a nic tady po nás nezůstane. A to nikde v Africe není, všude to funguje, tak se bílej máš prachy, zblázni se tady, hlavně, že dostaneme peníze. To se mi hrozně líbilo. Pochopil jsem, že ta Namíbie je opravdu taková, že prostě si tu přírodu chrání. No a oni teda už viděli, že tam na tu základnu nedojedeme. A říká, že se potřebujeme ještě dostat na nějaký plato, kde budeme moc zatábořit. Teď před námi byl obrovský, ale fakt obrovský zvon. A no já když jsem ho viděl, tak mu říkám, hele, to prostě, jestli to pojedete tak, jak to jedete, tak tam všichni v tom zónu zv zůstanou. Tak on mi dal tu svoji Toyotu a já jsem teda najel tu, tak jak jsem to měl v hlavě, kudy by to mohly věc, teda ty pick-upy. Když jsem jel dolů, jak oni tam měli bordel, tak mi napadaly všechny flašky, plechovky od coca co tam měli pod pedály, takže jsem strašně nadával. Konec jsem teda tam mi podařilo narvat tu rychlost, kterou jsem chtěl, že jsem nemohl vyšlápnout spojku, vyjel jsem, vytraverzoval jsem to vlastně nahoru, že oni to v podstatě jezdili relativně dost rovně, tím jak měli výkonný, výkonný ty auta. A no, my jsme vyjeli nahoru, zatábořili jsme tam, no a potom on druhý den nás dovedl na místo, to se jmenovalo Hrob Defendrů. A jsem mu říkal, proč to tak jmenuje? Říkal, no protože Defendry tady všechny zůstanou, to projede jenom to že jo. A vy s těma bydlíkama tady zůstanete taky, no. Takže jsem, zase jsem si tam udělal svoji trasu, a teď on stál nahoře, a já jsem prostě na ty lidi řoval do vysílačky, že jo, doprava, doprava, teď jako prostě teď, jak, jak jedeš tohle, ale nicméně ty auta tam všechny vyjeli, tak on pak přišel, potlapkal mě po ramenech a říkal, že jsme jako fakt dobrý, že jsme blázni. No a celý ty důle jsme teda projeli, nicméně prostě ty auta na to nebyly stavěny, takže jsme tam vlastně nechali ty zadní čela, který opravdu někdo, kdo nepřemýšlel, tak udělal tak, jak na bydlibusu, že tam prostě bylo laminátový čelo, na tom byly světla, nemělo to žádnou traverzu, ní. Já jsem to držel do posledního dne, asi hodinu před výjezdem, než jsme vyjeli z těch dun, tak jsem prostě furt měl všechno na tom. A teď jsem jenom viděl, jak on se na mě zasmál, dal palec nahoru, pak dolů a vyjel zase do takového zvonku, kde prostě ale to byl krátký zvonek, kde se tomu muselo naložit. jsem zvonek naložil no a on se stál na tou dunou a hrozně se smál a tleskal. Tak jsem se podíval za sebe, já jsem vlastně na té voulince nebo na těch kabelech od té elektriky, co tam byla, tak jsem táhnul celý to zadní čelo, tak jsme na to ustřili, hodili jsme to dovnitř. Nicméně z Půjčovny, když zjistili, jak jakoby jsme ty auta, že jsme projeli, ale že ty auta mají očesaný ty zadky, tak nám zakázali s tou druhou skupinou, která jela proti, jako do těch duněc. Hmm. Takže byl velký telefonát. A já jsem řekl, že prostě jsme to měli ve smlouvě, měli jsme to tak objednaný, že mě to nezajímá, že prostě buď ať nám přivezou jiný auta, a nebo prostě, že prostě do těch dun jeden. Takže oni nám opravdu tenkrát 12 nebo 13 aut jsme měli, tak nám přivezli vlastně místo toho pick -upy který, ale některý byly benzínový, takže zase byl problém s tím, tam jsme měli tuším 140 litrový nádrže, eh, jakoby by ty duny, nicméně ty kluci na tohle byli vybavený, takže prostě ty měli třeba nádrže 250 litrů na tom. Takže vlastně jsme pak teda projeli s pick zase to dunový pole na, na a byl to zase prostě zážitek, na který do dneška vzpomínám. Mm -hmm. No, k nám by se ještě vrátím určitě <kým> v dalším díle, protože to je na dlouhý povídání, jak to tam funguje a všechno. To, pak vlastně ještě další letecká výprava byla do Moabu. To bylo později, mezi tím teda byly ještě prostě výpravy, výpravy, začalo se jako jezdit po Evropě dál, začaly, kromě Rumunska se dělali Ligurský Alpy, to byla taková jakoby poznávačka pro SUVčka, US, Dělali jsme dokonce s Tuareg klubem Líby, kde jsem byl dvakrát za Kadáfího, což bylo super, dneska už se tam nikdo nepodívá. Dělali jsme vlastně paralelně výpravy pořád do toho Maroka. Jeli jsme dokonce, jsem dva, 2013, tak jsme jeli Budapešť, Bamako, takže jsme vlastně projeli Maroko, západní Saharu, Mauretány, Senegal až do Guinea-Bissau. Dělali jsme to tak, že jsme jeli vlastně v závodní kategorii, protože jsem říkal, že když pojedeme v té amatérský nebo v té doprovodní, tak pojedeme vlastně jenom po spojovačkách, nic neuvidíme. Myslím, že nás jelo 6 nebo 7 aut a nakonec v podstatě jsme skončili v první polovině toho startovního pole, protože tam ty sice všichni závodili, ale měli problém s navigací. My jsme si to vždycky připravili a jeli jsme si teda svým tempem, ale dojeli jsme v pohodě všichni do cíle, tak to bylo takový docela zajímavý. Ale v tom tempu, který to bylo, tak to bylo docela hodně náročné, než bych to asi jako po druhé nezrázoval a hlavně teda organizace od toho Maďara, který, to pořádal, tak to bylo teda opravdu strašné. No? Ale pak vlastně, pak vlastně se už dělali na Míbě skoro pravidelně, a odjeli jsme nějak další Austrálie, no a pak vlastně přišel, v roce 2008, když jsem byl poprvé v Austria, v Namíbii, tak jsem si řekl, že to je prostě tam tak krásný, že se tam do pěti let odstěhuji. Což jsem teda vlastně zrealizoval a opravdu v roce 2013, pět let potom, co jsme se tam vlastně poprvé vrátili, tak jsem se rozhodl, že se odstěhuju do Namíbie. Byl jsem tam rok a půl a bylo, bylo, to prostě, byla to zkušenost, který nelitu, i když jsem se vlastně pak vrátil, protože jsem vlastně měl problémy vlastně s dokladama, s úřadama, že mi nechtěli dát pracovní povolení. Nicméně mě to stálo roka půl života, spoustu peněz, v podstatě tady firmu, kterou jsem někomu přepustil a pak jsem začínal znova, ale dalo mi to zkušenost, že dneska nepotřebuju průvodce do divočiny, dokážu se tam pohybovat sám. A bylo to přesně to poznání, které já říkám, že zážitky vám nikdo neveme a to poznání je asi to nejvíc, co člověk může mít. No. No. Takže to vlastně byla vlastně ta v roce 2013 ta Namíbie, kde jsem pořádal vlastně výpravy i pro různé cestovky, adventuru, firotur, čerok, další. No a pak když jsem se vrátil, tak vlastně jsem teda zase začal dělat vlastně výpravy v Evropě. K tomu jsme už v té době dělali čtyřkolky a sněžní skútry. V Rumunsku. V Rumunsku a pak vlastně se čtyřkolkama jsme teda jezdili i do Maroka. No a pak vlastně někdy, myslím 2, 16 po výpravě na Kubu, kam jsme taky vlastně začali dělat poznávací výpravu. Za mě Kuba super ostrov, prostě dejchne na vás ta pohoda Karibiku a když tam máte vlastně to auto s kterým můžete jezdit mimo ty spevnění cesty, tak se podíváte tam, kam normální turisty ne. Takže parádní, i když na té vlastně naší první výpravě, tak jsme měli objednaný Santa Fečka 4x4 a protože asi měsíc předtím, než jsme přiletěli, tak vlastně ty starý Santa Fečka, co měli v té půjčovně, vyměnili za nový. A někdo asi úplně nepřemýšlel a nekoukal, co objednává, objednal vlastně předokolky. Takže když jsme do té půjčovny přišli, tak prostě já říkám, hele, čím se to jako řadí, ne? Říkám, no tady je knoflík a říkám, ha, on tady není a říkám, no hlavně vzadu nejsou polovci, že takže to jsme jako nepotřebovali takový auta, tak to, to, to nám dejte jiný, říkám, no, my jako jiný nemáme, jo. takže jsme vyrazili s předokolkami, byli tam teda místa, kde jsme třeba museli prostě 4-5 kilometrů horách couvat, aby jsme to prostě vyjeli. Nicméně jsme to projeli, bylo to moc pěkný, pak jsme to ještě realizovali několikrát a uh, bohužel dneska už je to pasé. No. Naposled jsme tam byli vlastně po covidu 2022, to jsme byli mezi prvníma letadlama, co tam přistáli, takže jsem zažil Havanu, která byla bez turistů, že jsme měli problém najít restauraci, kde se najíme. Všude bylo prázdno, takže to bylo parádní, nebylo tam moc jídla, takže se spíš jedly ty lokální věci, jako kuřata, ryby, mořské plody, takže to pro nás bylo fajn byl problém už tenkrát s pohonými hmotama, dneska už bohužel je to tak, že pohonné hmoty nejsou jídlo, že se tam prostě tímhle stylem jezdit nema, nedá a lidi, kteří jezdí se mnou, tak nepojedou prostě na Varadero a tam nebudou ležet, že jo, týden moře, takže tím to vlastně jakoby padlo. No a vlastně z této kuby, co se jelo s těma Santa Fečkama, tak jsem vlastně letěl do Denveru, kam přiletěla parta z Prahy, a odtamtud jsme se přesl, přesunuli do Utahu, kde leží Moab, což je vlastně město, který všim leží někde kolem 1600 metrů. Je to v horách a okolo jsou prostě skály, kde se opravdu jezdí uh, vlastně offroad po skalách. Já tomu říkám skálošplhání, je to takový offroadový Eldorado Ameriky. A to mě teda nadchlo, bych řekl, úplně stejně, nebo možná ještě trošku víc než Duny, protože to je takový čistý ježdění, bez toho ani by člověk jakoby poskakoval někde v pahně a což když budete jezdit postupem času, tak vás přestane bavit, že víte, že pak to auto musíte vyčistit, co všechno tam ničíte. Takže já dneska, když jedu, tak radši tu louži v oběru, když prostě to jde. A tohle to mi přišlo jako fakt krásný fraudový ježdění, který se musí hodně přemýšlet, že přijedete pod něco, co se říkáte, že prostě nejde věc. A pak na tím chvilku přemýšlíte a vyjedete to. A když jsme tam byli poprvé, tak tam se mnou fakt byli lidi, kteří jezdili třeba některý dlouho se mnou, ale byli tam i lidi, kteří třeba se mnou jezdili na čtyřkolkách a měli 120 Toyota, s kterou jezdili na chalupu a nikde nejezdili. A zjistil jsem, že když prostě oni mají jakoby k tomu respekt, poslouchají, co jim člověk říká, tak i tyhle lidi prostě vyjeli úplný nesmysl. A my, když nám ty auta předávali, tak si mysleli, že jsme klasický turisti, že? takže přišla teď prostě, my jsme tam měli objednaných tuším pět nebo šest. Objednával jsem schválně dlouhý Rubikony, aby se to nepřevracelo. Tak jsme měli pět nebo šest aut a teď on mi jako začal vysvětlovat, jak se řadí redukce. A já jsem říkal, hele, v té době jsem jezdil 20 let, že? říkám, hele, Rubikony jsme, my jsme měli i Rubikony na půjčování. Když jsem to tom autě nejezdil spoustu kiláků, jako říkám, ale já dělám prostě průvodce 20 let, Rubikonem jsem jezdil, nám to nemusí v, jako vysvětlovat, říká, no dobrý, tak mi tady dej kartu, podepiš to a jeďte, užijte si to. A my jsme se vraceli, tak jsme mu to vracím mu ty auta, a teď on říká, jak jste si to už, a říkám, no, že to byla bomba, a teď že jsme jeli tohle, a teď mu říkám, že jsme jeli prostě uh, Hell's Revenge, pekelnou pomstu, Hell's Gate, pekelnou bránu, a teď všechny prostě ty on tak úplně začal blednout. říkám, co jako je, ne? On říká, jak vypadají ty auta. A říká, mě je v pohodě, akorát, že vzadu ty koncovky těch vejfuků, jak auta byly dlouhé, že se jako placat je, že to nic není. On říká, jako fák, jo. A říkám, jo, teď jak malý dítě odvídal dveře prostě od, od té kanceláře, co tam měla, vykukoval bojácně, jako, že se díval na ty auta, fakt, co jsme přivezli. Teď, teď, prostě kouk na mě. A říká mi, Otoč se doleva, ne? A říkám, jako proč? Říkám, otoč se doleva, jsem se otočil doleva, auto toho prostě prostě poprůvská cedule a my jsme prostě z deseti zakázaných trast jeli asi šest, jo. A on mi říká, ale ty už budeš jezdit pořád. No a opravdu teda jsme tam byli xkrát, za mě je to každý, kdo komu bije v srdci, srdce offroadáka, tak by prostě to měl věc, protože to je za mě úplně to nejvíc, co se prostě dá a uh, opravdu to stojí za to vidět. Přesto teda o to úplně takový zájem není, jestli se ty lidi bojejí, nebo že to je daleko, je to docela finančně teda náročný, ale za mě Moab a ježdění v Dunách je prostě offroadový top zážitek. Tak. Dobrá, dobrá. No, <kým> pak ještě bych se tě zeptal, Kostarika, to jste tam vlastně taky nějak teď dva roky zpátky. To bylo vlastně díky tomu, že se nejezdí na tu Kubu, tak jsme přemýšleli, kde by se dalo vlastně jakoby někde tam ve okolí, <kým> Padla vlastně díky tomu, že jeden z kluků, co se mnou dlouho jezdí, Roman, tak mi vlastně dal tip na Kostariku, říká, hele, tam jako se dají půjčit terénní auta, funguje to tam, není tam s ničím problém na rozdíl od Kuby a je tam nádherná příroda, takže to jsme vlastně zrealizovali dvakrát. Za mě moc pěkná poznávačka, kde opravdu vědete do hor, kde potkáváte jenom povozy, milí lidi, těma autama, přestože teda jsme měli jenom Toyota Fortuner na nějakých ATčkách, tak se tam dá prostě bez problémů jako jezdit. Teď po teda už jsme si vezli, když jsme tam byli letos i nějakou kurtu a takové věci. E, nepotřebovali jsme to teda, ale pro jistotu a za mě moc pěkná věc. Vlastně i ještě takovou další věc, kterou jsme zrealizovali jedenkrát, to bylo myslím, že v roce 2018 nebo 2019. E, před covidem tak jsme dělali ještě Mongolsko, kdy jsme dojeli až na Bajkal, zase krásná země, zvláštní lidi, kde jsme pochopili, že proč se říká někomu, že je Mongol, protože oni jsou opravdu jiný. Nicméně to bylo moc pěkný. Problém je, že tam se nedají jakoby úplně půjčit auta, že jsme měli auta od místních Mongolů, který ve finále, přesto jsme tak nechtěli, jeli s náma. Nicméně, kdo na té expedici byl, tak do dneška říká, že to byla jako jedna z nejlepších jakoby výprav. Jeli jsme to tuším tři týdny, skončili jsme na Bajkalu a pořád mám teda v hlavě, že až bude příhodná doba a podaří se tam nějak rozumně sehnat ty auta, takže bych to chtěl ještě zrealizovat, protože to je opravdu zajímavá země. Jsou tam vlastně stepy, byli jsme i na Gobi, kterou jsme vůbec jakoby neměli čas teda projíždět, ale uh, myslím si, že by to bylo velice zajímavé. Uh, bylo to opravdu jakoby pěkný a určitě bych se tam chtěl ještě nějak vrátit. No. Jasný. Tak ještě abychom nějak uzavřeli tenhle první díl... Uh co jsme teda už pochopili, nebo jste říkal, ty tak ty děláš prostě průvodce 27 let, ty zajistíš těm lidem tu trasu, v podstatě zajistíš jim ty auta, všechno naplánuješ, takže oni si jenom balej kufry. A... Jo, proč vlastně to takhle skončilo, protože ono už se vlastně skoro nikde normálně nejezdí, V Rumunsku tam je ze zákona zákaz vjezdu na lesní cesty, ne všichni to teda respektujou, ale já si teda fakt snažím to, že nechci jezdit s problémy, aby nás tam někde naháněla policie. Takže třeba jezdíme na sněží skutry, ale jezdíme vlastně do soukromí honitby, kde je to přesně to, jak to je s povolením správce lesa. Uh -huh. Ale nicméně jakoby s těma autama už se tam moc jezdit nedá, takže teď jako, kdo tam jede, riskuje to, že ho a pokud to je až 50 tisíc, když vás chytějí dvakrát, dostanete nežádoucí dopasu, takže je to problematický a těch míst v Evropě je čím dál tím míst, kde se dá jezdit, protože prostě lidem to vadí, Uh, proto vlastně začalo se třeba jezdit že jo, do Bosny, protože vlastně se zavřela Ukrajina, ale tam to podle mě skončí během pár let to samý, protože tam prostě valí hrozný davy lidí. Jo. Hmm. Tak vlastně jsem se soustředil na to ježdění a další věc je, že spousta lidí přišlo na to, že offroad je fakt drahý koníček a držet si doma terénní auto, s, kým jede, s kterým jedete jednou, dvakrát za rok někam do terénu, je docela jako nesmysl. Hmm to, i když půjčení toho auta je drahý, tak vás pořád výjde levnějci jednou, dvakrát za rok to auto někam učit. Takže jsem vlastně začala dělat ty letecké výpravy, kde teda dřív to bylo o zajištění itineráře, jeli jste vlastním autem, teďko vlastně e, přes právě Stella Travel Agency zajišťujeme vlastně, protože nejsme cestovka a oni mají vlastně, jsou cestovka, mají pojištění, tak přesně zajišťujeme ubytování, zajišťujeme přesně pronájem aut, zajišťujeme přesně letenky, ale celý tohleto jsme schopni vlastně připravit a ten člověk se nemusí o nic starat. A, a takhle vlastně se dělá, nevím, Austrálie, Moab. Jeli jsme vlastně někdy v roce 2003 Aliašku, zajímavá poznávačka. Uh, Afrika samozřejmě, v Africe teda dole na jihu jezdíme. Namíby, jeli jsme Mozambik, Zimbabwe. Zimbabve. Uh, takže těch destinací je vlastně spoustu, kde už dneska se dají půjčit kvalitní terénní vybavený auta a vlastně může člověk, který ho offroad baví, anebo který ho jezdil, ale už prostě ho nebaví se starat neustále o to auto, držet auto jenom na to, tak tady je přesně ta šance pro ty lidi, kteří takhle můžou jezdit. No. Pěstný. A velká tvoje přidá hodnota, že jsi vlastně paramedic, dobrovolný záchranář, takže když se prostě něco stane, tak první pomoc Určitě, xkrát jsme řešili opravdu problémy, xkrát jsem šil, jo, a prostě těm lidem musí člověk povolit na místě, že? když jste prostě někde od civilizace daleko, tak to ani jinak nejde řešit. Lidi si tohle to vůbec neuvědomují, že spousta lidí říká, třeba, že já půjdu s nějakým průvodcem, ale to přesně do té chvíle, než se něco stane, jo. A pak, když se něco stane, tak to fakt může mít fatální následky, hlavně v těchto těch končinách, jako je Afrika, Austrálie, kde Prostě ty lidi nemají problém zaletět do Namíbie, půjčit si tam auto a jet. Ale neuvědomují si, že když se něco stane, tak ta pomoc u vás není za 15-20 minut, jak v Evropě. Je to v řádu hodin. Jo. A když je to fakt jako něco zásadního, tak jestli tam nemáte někoho, kdo si s tím dovede poradit, tak to prostě může být fatální a opravdu tam člověk prostě může zůstat. Jo. Takže to jsou takové věci, které dneska lidi moc nechápou, protože dneska si všechno uh, vlastně přes internet nabukujou, připravují si itinerář, Počítači dají si to do, do noťasu, přes Booking.com Kong si udělají ubytování a nemají problém s tím, jakoby někam jet, ale opravdu by měli vždycky zvážit, jako do jaký destinace jedou a jaký riziko tam vlastně je. A jestli jim to stojí za to, vlastně nejet s nějakou skupinou, jo? protože to fakt někdy může být obrovský problém. Už jsme jakoby řešili nehody, jak v Africe tak prostě mám zkušenost v Austrálii, kde prostě musí přiletět vrtulní letadlo, že jo? a to jako opravdu není do pár minut, protože jsou v obrovský země, jo? není to jak tady, že prostě do 15-20 minut přijede záchranka, tak to prostě není, s tím by ty lidi měli počítat, jo? A zase další věc, prostě vybírat auta, které jsou jakoby kvalitní, půjčovny, který prostě máte ověřený, který vám prostě, když to auto má technický problém, do 24 hodin pře, přistaví jiný auto. Jo, ty auta jsou dražší. Já vždycky půjču prostě, když to jde sedmičkový Toyota, který jsou spolehlivý. Jo, můžete si tam půjčit nějaký prostě pick-upy, uh, ale uh, půjčíte si to od sečkový půjčovny, která stojí polovinu, ale když se něco stane, tak vám je nezvednou telefon. Když se vám to stane třetí den a jste tam na 14 dní, tak máte prostě zbytek jako podovolený a po zážitkách, takže to opravdu za to nestojí. A vždycky je dobré tohleto, prostě, tohleto zvážit. No. A opravdu těch zkušeností člověk za těch 27 let má spoustu. Moje heslo je kudy já, jel, by těžko někdo šel a opravdu si myslím, že jsem projel místa, ozvlášť co se týká vlastně těch odlehlých lokací, kde opravdu by člověk nebo chýt. No. Tak, jo. tak ještě v závěru, jestli nám řekneš, co plánuješ na příští rok, vlastně i koncem tohohle roku, Teď vlastně první akce, co teď děláme, tak jedeme v červenci Gruzi. Kdyby někdo rychle chtěl, myslím si, že už nebudou auta na půjčení. To bude taková vlastně poznávací výprava. Jedeme tam vlastně na severovýchod do Slanetie, tak kde jsou vysoké hory, je to druhá strana Kavkazu, takže tam si myslím, že to bude moc pěkný. Začátkem srpna, začátkem září letíme do Austrálie, protože. Už výpravy, které jsou na měsíc, lidi prostě na to nemají dneska čas, takže jsme to rozdělili. V roce 2019 jsme jeli vlastně z Elie Springs nahoru na Cape York, to znamená ze středu Austrálie na sever. Teď máme naplánovanou výpravu zase z Elie Springs přes Coober Pedy vlastně dolů na jich dopertu tam vlastně nás je teď 6 aut, takže max jedna posádka by se tam vešla. No a v konce září na celý říjen jsou naplánované dvě výpravy na Míbě Botswana. To je za mě jakoby topovka, kde je to vlastně poznávací safari v terénních vozech. Na Míbě k tomu se ještě dostaneme, tam bude samostat, samostatný vlastně k tomu podcast, ale je to prostě země, kde je prostě nádherná země, kde se střídá krajina, jsou tam hory, bůž, step. Botswana je prostě placka, ale kdo se trošku zajímá o Afriku, tak jasně, když řeknete delta řeky Okavango, tak je to prostě to nejvíc, co v Africe je na zvířata a my vlastně jedeme přímo tou, tou, deltou řeky Okavango, vlastně přes Národní park Moremi, Čobe a tam opravdu spíte v otevřených tábořištích, kde prostě okolo vás chodí lvy, hyeny a je to prostě zážitek, na který se určitě nezapomíná. Takže když byste někdo chtěli vyrazit do Namíbie, koukněte se na stránky, jsou tam dva termíny, ještě jsou tam nějaký uh, auta pro posádky volný a určitě to stojí, za to je to nezapomenutelný zážitek. Tak to všechno tohle to vlastně najdete na stránkách www.offroadguide.eu, já to dám do popisku. A ještě jsem si vzpomněl, vlastně letos poprvé jsme dělali Dakar na vlastní oči, yep. To je věc, která prostě spousta lidí říká, že by chtěla vidět Dakar, že jo, zažít Dakar, ale ono to tak jako úplně nejde, protože když jedete s týma týna, týmama a dostanete se tam někde, jakoby do nějakého doprovodního vozu, tak to stojí prostě nesmysl strašný, jo. Takže jsme vlastně vymysleli takovou věc, že jsme tam jeli jakoby na výpravu, objednali jsme si na místě auta, ale jeli jsme vlastně tím závodem, takže se vlastně opravdu vidíte Dakar na vlastní oči, kde se dostanete do bivaku, dostanete se na starty cíle jednotlivých etap a hlavně jsme se dostali na tráť, kde jsme opravdu viděli ty auta přímo na té závodní trati, samozřejmě potom vyhlášení výsledku, takže když by někdo chtěl příští rok, to určitě budeme dělat znova v lednu a už od září se teda v září se uzavírají přihlášky, tam se musí hrozně dopředu objednat auta, řešit ty vstupy do těch bivaků a to, takže poměrně brzo se to bude uzavírat za tři měsíce a tam teda si myslím, že to je zase pro někoho, kdo chce tohleto zažít něco, co se normálně zažít nedá. Tak jo, to by bylo asi takhle z toho schrnutí prvního dílu všechno. My budeme pokračovat vlastně druhým dílem do na eBay a vy nám můžete psát do komentářů, co by vás ještě zajímalo po na eBay za zemi, aby jsme dali další díl a budeme rádi za každý sdílení a lajky a